ona je blond. A teď budu taková vtěrka, no. Blondýna, a tím to začíná, ona je manekína, těle mě obepírá, ona je blondýna. Já jsem Začíná. Máš solo. Ona je blondýna, tím to začíná. Já už to neznám. Jakub Kotek je zmrt. Michal Barvex taky. Ne. Všichni jsou. S přítelem stále zrcadlo je, ona se maluje, účesy tvaruje, všichni nádobí, hezky se nás zdobí. Možná počkej. Stále zrcadlo je, ona se maluje, účesy tvaruje, nádobí, hezky se nás zdobí, make-up je důležitý, co když jí někdo uvidí? Blondýna a tím to začíná, ona je manekína, těle mě obepíná, ona je blondýna a tím to začíná. Kači, já ti půjčím kousek. Myslím, že jestli tohle hodí Jakub, tak jsem nezadaná. Obepíná, Takže nepíte ona na je zemru. blondýna a tím to začíná. Posílej to. Teď to bude smutný, teď už to nemůžeme Egi nahrát. Ještě, nech to tam. Oni opustí ten chlap. Ale hej. To bude něco jako vinárna u Valštejna, ne? Ty kurvo! Já bych se na to začala jaký taneček. Zase modeling. Tektonik, Káťo, umíš tektonik? A umím si hlavu. Uvěsíme. Vyklepeme botu debilkys. Uděláme jako show. Jo! Tak tomu se nepřipojuju. Ona je blondýna.